Sezóna 2009-10 začíná v Pardubicích relativně klidně. Tým patří mezi silné týmy v extralize, ale uvnitř organizace se řeší jeden problém, který se opakuje už několik let. V základní části dokáže tým hrát vyrovnaně s každým, ale v playu přichází kolaps ve chvíli, kdy dostane tým první gól nebo se zápas začne lámat. V téhle době přichází informace, která mění celé směřování klubu. Do Pardubice vrací Dominik Hašek. Není to návrat z nutnosti, ale z rozhodnutí. Hašek už měl za sebou kariéru v NHL, většina lidí ho vnímala jako hráče na konci cesty. Vedení Pardubic ho ale nebere jako marketingový tah, ale jako řešení mentální nestability týmu. Už od prvních jednání je jasné, že jeho role nebude jen sportovní, má změnit způsob, jakým tým reaguje na tlak. Po příchodu Dominika Haška se v kabině mění dynamika mnohem rychleji, než se čekalo. Tréninky ukazují první efekt. Hráči začínají automaticky volit jednodušší řešení. Místo riskantních přihrávek se hrají ještě víc do jistoty, protože každý ví, že za nimi stojí brankář, který téměř nepropouští jednoduché góly. Zajímavé je, že největší změna nepřichází v zápasech, ale na tréninku. Útočníci popisují, že už po několika dnech museli měnit zakončení, protože Hašek dokázal pokrýt úhly jiným způsobem než většina brankářů v lize. Tím se zvyšuje náročnost celé ofenzivní hry celého týmu. Výsledek je postupný. Pardubice přestávají hrát chaotický hokej a začínají hrát strukturovaněji, i když to zpočátku snižuje jejich ofenzivní kreativitu. V základní části sezony se neprojevuje dominace v bodování ani v počtu střelených gólů. Pardubice ale začínají vyhrávat jiný typ zápasů. Těsně, výsledky 2-1 nebo 3-2. Klíčový rozdíl oproti minulosti je v reakci na inkasovaný gól. Zatímco dříve tým často vypadl z rytmu, nyní se hra nezhroutí. Hráči často zůstávají v systému a čekají na další příležitost. Dominik Hašek v této fázi nepůsobí nápadně, ale jeho vliv je v tom, že snižuje počet druhých šancí soupeře. Tím nutí soupeře skórovat z prvního pokusu, což je v hokeji výrazně těžší. Tým se tak nenápadně mění z ofenzivně laděného mužstva na tým, který umí kontrolovat zápas i bez dominace v držení puku. Vyřazovací část přináší úplně jinou úroveň hry. Tempo klesá, ale intenzivita soubojů roste. Každá chyba má přímý dopad na sérii. Pardubice ale vstupují do playoff s výhodou, kterou si vytvořili v základní části. Umí hrát zápasy s nízkým skóre. V této fázi už nejde jen o ofenzivitu, ale o kontrolu prostoru před vlastní brankou. Hašek v playoff mění svůj styl, méně se pohybuje mimo bránu, více pracuje s postavením a čtením hry. Jeho zásahy nejsou o spektakulárních zákrocích, ale o tom, že soupeř nedostává druhé střely. Důležitý moment celé série je ten, že Pardubice se po inkasovaných gólech nezhroutí. To je zásadní rozdíl oproti předchozím sezonám a přímo souvisí s tím, jak tým vnímá Haška jako stabilizační prvek. Semifinále 2010 už není o hokejové kvalitě, ale o psychice. Zápasy jsou fyzicky tvrdé, s minimem prostoru a velkým množstvím soubojů o mantinelu. Rozhodují detaily, kdo přežije oslabení, kdo zvládne druhé třetiny a kdo neudělá chybu v rozehrávce. Pardubice v této sérii vyhrávají především díky stabilitě. I když soupeř tlačí, tým nepodléhá panice. Hašek zde funguje jako jistota, která brání rychlým obratům skóre. Klíčové je, že Pardubice začínají zvládat zápasy, ve kterých nejsou lepším týmem, ale jsou mentálně stabilnější. To je rozdíl, který rozhodne celé série. V finále oproti Vítkovicím se střetávají dva odlišné přístupy. Vítkovice hrají rychlý, přímočarý hokej, zatímco Pardubice spoléhají na strukturu a kontrolu tempa. Série se od začátku vyvíjí vyrovnaně a většina zápasů končí rozdílem jednoho gólu. To ukazuje, že rozhodují spíš jednotlivé situace než dlouhodobá dominace jednoho týmu. Pardubice mají ale jednu zásadní výhodu: lepší zvládání klíčových momentů ve třetích třetinách. Zatímco soupeř v závěrech zápasu častěji chyboval, Pardubice udrželi strukturu a minimalizovali riziko. Hašek v této fázi není dominantní počtu zákroků, ale v jejich důležitosti. Nejde o kvantitu, ale o situace, které přímo ovlivňují výsledek celé série. Rozhodující zápas série je extrémně vyrovnaný a fyzicky náročný. Oba týmy hrají opatrněji než v předchozích zápasech, protože chyba může znamenat konec sezony. Pardubice se v tomto utkání spoléhají na defenzivní strukturu a blokování střel. Počet zablokovaných pokusů je výrazně vyšší než jejich sezónní průměr, což ukazuje na vědomou změnu přístupu. Hašek v zápase řeší několik klíčových situací: přečíslení, dorážky z bezprostřední blízkosti i tlak v závěru při hře soupeře bez brankáře. Tyto momenty nejsou o jednom zásahu, ale o sérii správných rozhodnutí, která drží tým ve hře až do úplného závěru.
Po závěrečné siréně je jasné, že Pardubice vyhrávají titul způsobem, který není založený na ofenzivní dominaci, ale na kontrole zápasů v rozhodujících momentech. Tým inkasoval minimum branek v celé sérii a ukázal schopnost vyhrávat těsné zápasy, což je v playoff extraligy jeden z nejdůležitějších faktorů. Hašek se stává symbolem celé sezony, protože jeho přítomnost změnila způsob, jakým tým hrál v klíčových situacích. Sezona 2010 se zpětně nehodnotí jen jako mistrovský rok, ale jako příklad toho, jak zkušenost a mentální stabilita mohou změnit způsob hry celého týmu. Dominik Hašek v této sezóně ukazuje, že i bez vrcholové fyzické dominace lze ovlivnit výsledek zápasu díky čtení hry, postavení a eliminaci nebezpečných situací ještě před jejich vznikem. Pardubice díky tomu nehrají jen defenzivně, ale kontrolovaně a právě tato kontrola se stává jejich klíčem k titulu. Pardubický titul 2010 je příběhem, kde se spojila zkušenost, týmová struktura a schopnost zvládnout rozhodující momenty sezony. Není to příběh o nejlepším útoku, ale o nejstabilnějším týmu nejdůležitější části roku. A právě proto tenhle titul zůstává jedním z nejvýraznějších moderních momentů českého hokeje. No a tady bychom byli na samotném závěru tohoto videa, takže pokud se ti tohle video líbilo, tak budeme moc rádi, když tohle video podpoříš kliknutím na tlačítko lajku. Můžeš taky tenhle kanál podpořit kliknutím na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, aby ti žádné další takovýhle video neuniklo. Taky můžeš dole napsat nějaký pěkný komentář, nebo co by se ti líbilo vidět další video. Dole v popisku najdeš taky odkazy na naše sociální sítě, kde se dozvíš víc o zákulisí tohoto projektu, a taky odkaz na náš Discord, kam se můžeš připojit a pokecát s kýmkoliv ohledně hokeje, NHL, extraligy, maxaligy či jiných lig či jiných sportů. To je pro dnešní video bylo všechno, a do dalšího videa zase ahoj.